Jste připraveni, děti? Já vás neslyším. Jo. Kdo žije na nosu na dně moří? Vybuchovací žvíkačky. A velikou lásku tajně hoří. Vybuchovací žvíkačky. A jestli snad někdo z vás pochyby má, Vybuchovací žvíkačky. tak dejte se ryby, ta odpověď zná. Vybuchovací žvíkačky. Vybuchovací žvíkačky. Vybuchovací žvíkačky. Vybuchovací žvíkačky. Vybuchovací žvíkačky. Squarepants. Televize Nova uvádí Vybuchovací žvíkačky. v kalhotách. Hloupé Arašídové máslo. vtípky. No, Máslo. tady to je. Palác vtípků. Nejlepší zábavní obchod Pikin. Tady nakupují velcí duchové. Odtud mám tu plechovku vtipálko. Patriku, Dej mi máslo. Prdící polštářek. zapomněl jsi? Fajn pokus, Vybuchovací žvíkačky. ale tentokrát to nezabere. Já si prostě trochu toho nalíznu a o to. Ne. Tak už pojď dovnitř. Nic se nevyrovná vůně levných plastových hraček. Vtípky na chytávky. Arašídové. Hnusné napodobeniny, kam oko dohlédne. Není to přesně tak, jak jsem ti to popisoval. Hele, Prdící polštářek. Rád tě zase vidím. Vybuchovací žvíkačky. Jak se má můj nejlepší zákazník? Výborně, Franku, tohle je můj kamarád. máslo. Taky bych chtěl dělat vtípky. Tak to mě moc těší. Máslo. Tak, Franku, co máš nového? Tohle přišlo dneska ráno. Smoke weed every day. Ha! SpongeBob v kalhotách. Jenom 10 babek. Co by stálo $1? Za dolar ti můžu dát falešný dolar. Napálíš kamarády, budou si myslet, že je pravý. A co tam máš dál? Prdící polštářek. Oj, nemáš něco lepšího? No, dobrá volba. Ale opatrně při sprejování. Dělá to fleky. Díky, Franku.